Ahoj děti, na straně nadepsané z 5 ve druhém cvičení se ještě podíváme na další interaktivní cvičení. Bedlivě poslouchejte kolegu. Simon. Simon. Kde je napsáno slovo Simon? Pastelku nahoru. Výborně, zelená. Simon. Poslouchejte dál pupen. Barva. Pupen. Výlet. Říkal výlet. Ano, modrá. Výlet. Vyjel. Vyjel. Pavel. Pavel Milan. Milan Topol. Ukazujte ty barvy. Topol. Zajel. Zajel. Zápas. Zápas. Dobře. Tak to byla ukázka z jednoho interaktivního cvičení, a teď se podíváme ještě na další. Obrázek. Ano, tady je. Co za zvířátko? Sisel. Rozdělte na slabiky a pomozte mi slovo sisel složit. Si sel. Výborně, jedeme dál. A po slabikách. Je len. Diktujte. Výborně, složili jsme slovo motýl. Pitel, hm. Štrúdlné, Závin, Za, Vin. Agátka nás chválí a já vás chválím také, protože jste ve druhém cvičení zvládli ještě další interaktivní cvičení.